Krásné odpoledne, vážení a milí přátelé. Vítejte u Letem světem internetem. Od mikrofonu vás zdraví Iveta Richtaříková ze studia Lípa Praha Svobodného rádia a pustíme se do toho a dnes, to znamená v úterý 15. září 2020, se nejprve podíváme do migrací těžce zkoušeného Řecka. Článek vyšel na serveru sputniknews.com a jeho titulek zní: Řecko bylo obětováno migraci. Lidé z Lesbosu nedovolí nové Moria, říkají místní. Nechte je odejít, žádné nové struktury, dost. To jsou jen některé z výroků obyvatel řeckého ostrova Lesbos bez ohledu na jejich politické přesvědčení. Sputnik mluvil s místními o zvratu situace. Masivní požár zničil největší řecké přijímací a ubytovací centrum pro migranty a uprchlíky na ostrově. Na ostrově, který nesl obrovskou zátěž migračního problému, se zatím rýsuje nová situace. Pocit, který vzniká na ostrově, lze vyjádřit slovy teď nebo nikdy. Obyvatelé nechtějí nic jiného než závěrečný akt dramatu. Zároveň mají pocit, že média jsou jednostranná v prezentaci problému. Představují všechny místní jako xenofoby, což považují za nespravedlivé, protože klamou každého a nevnímají pozornost dramatickým změnám, ke kterým došlo v posledních 5 letech v osobním a každodenním životě obyvatel ostrova. Sputnik procházel centrem starého města Mytiliny. Jsme izolováni na našem vlastním ostrově. To byl podtitulek. Katarína Korfiaty je majitelkou malého obchodu s domácími potřebami. V rozhovoru pro Sputnik řekla: všichni jsme jen oběťmi okolností. Minulou zimu vláda plánovala postavit novou uzavřenou stavbu nahoře Karáva, zatímco Moria byla již domovem asi 20 tisíc lidí. Okamžitě jsme si uvědomili, že jsou plánovány 2 struktury. Poslala na ostrov 8 speciálních policejních jednotek, protože pochopila, že reakce místního obyvatelstva bude následovat. Teď se v našem městě cítíme opět izolováni. K incidentům neustále dochází. V současné době musí někteří obyvatelé vesnice Panagida, 6 kilometrů od města, kvůli silničním plotům cestovat 40 kilometrů, aby mohli ve městě pracovat. Už nemůžeme akceptovat to, co si ostatní myslí, že je pro nás nejlepší. Média představují pouze drama, uprchlíky a přistěhovalce. Vždycky jsme rasisti. Co si podnikatelka myslí o budoucnosti ostrova? Neskrývá strach z výstavby nové stálé struktury otevřeného nebo uzavřeného typu. Zdůrazňuje však, že obyvatelé jsou odhodláni nedovolit položit ani půl základního kamene. Pokud jde o postoj vlády k této otázce, je přesvědčena, že s novou vládou, vládnoucí stranou Nová demokracie, se příliv migrantů snížil díky zvýšené ochraně námořní hranice. Kromě toho byli někteří migranti a uprchlíci převezeni na pevninu, nikdy však neexistovalo skutečné řešení problému. Já k tomu jenom dodám, že příliv se snížil ani ne tak proto, co bylo uvedeno, i když to jistě přispělo, ale především proto, že ten plán na rychlou islamizaci Evropy musel být odložen vzhledem k tomu ostrému boji mezi americkými státními elitami a globálním prediktorem. Podtitulek: jsme druhořadí občané. Bude stačit, když na ostrově nebude nové centrum. Jsem potomek skutečných uprchlíků.
Můj pradědeček byl ubodán Turky. Víme, co znamená být uprchlíkem, říká Dimitris Viras, vedoucí knihkupectví v Mytiliny. Naše rodina vlastní malý pozemek v oblasti Moria, který moje babička, migrantka, získala v důsledku tvrdé fyzické práce, aby se mohla oženit. Tak asi když babička, tak aby se mohla vdát, ale jinak smysl chápeme. Teď ani nevíme, jestli existuje. Lidé, kteří tu teď jsou, nejsou uprchlíci. Uprchlíci byli ti, kteří přišli před 5 lety. V té době je Řekové, protože jsme pohostinní a křesťanští lidé, přijali a pomohli jim, jak jen mohli. Co se teď změnilo, že nás nazývají rasisty a speciální policejní jednotky sem přijíždějí, mlátí a nadávají obyvatelům města Mytiliny? Naše životní úroveň prudce klesla. Migranti tu už nemohou zůstat, zničili náš majetek, už neexistují žádné zeleninové zahrady, nic. Před 3 dny 50 lidí zapálilo ostrov, jsme druhořadí občané, mnoho z nich vydrželo hodně, ale ne všichni. V jejich řadách je také mnoho islamistických prvků. Ať už jsou kdokoliv, musí odsud hned odejít. Je třeba poskytnout azyl těm, kteří potřebují, aby měli možnost odjet do té evropské země, do které chtějí. Jak vysvětlil pan Viras, v posledních 5 letech problém migrantů spolu s hospodářskou krizí vedl k poklesu obchodního obratu, zatímco tok turistů také poklesl, což bylo také důležitým zdrojem příjmů. To vše na pozadí obav před sousedy. Jak to popisuje pan Viras, jsme v obětí Turecka. Podle jeho názoru jsou viníky tohoto dvojího paralelního dramatu, které dnes dosáhlo svého vrcholu, řečtí, ale především evropští politici a jejich pokrytecký postoj k této otázce. Je přesvědčen, že ostrov by měl vyvolat vzpouru a ukamenovat politiky. Evropa nás používá tak, jak se jí zlíbí. Politici vedou svou hru za našimi zády. Jeho závěr lze však shrnout jako celou tragickou ironii situace na ostrově. Můj bože, říkám si, udělejte vše, co je možné pro nás i pro ně. Nejhroznější je, že my i oni chceme totéž, aby odešli. Podtitulek: Všichni politici jsou nechtění hosté na ostrově. V okamžiku, kdy Sputnik zahájil rozhovor s bratry Sotirisem a Fotisem Geomilasovými, majiteli rodinného klenotnictví na Nákupní ulici, zazvonil telefon. Na druhém konci byla jejich 85letá matka. Jak Fotis později vysvětluje, podívejte se, ona nám volá v slzách a ptá se, moje děti, co se děje? Jeho bratr Stratis nás zase informuje, že jeho děti se nechtějí vrátit z Athén, aby drželi obchod, i když v hlavním městě jsou zaměstnáni ve stejné oblasti. Ostrov považují za mrtvý. V uvozovkách samozřejmě. Se zklamáním zdůrazňuje, politici nás prodali, nikdo se znovu neobjevil, aby viděl, co s námi je. Pro mě jsou v tuto chvíli nechtěné tváře, nemají odvahu bouchnout pěstí do stolu. Podle jeho názoru, stejně jako podle názoru většiny obyvatel, situace na ostrově v žádném případě nepřipomíná situaci z roku 2015. Jak popisuje Fotis Geomilas, v roce 2015 bylo naším cílem pomoci lidem prchajícím před válkou, dětem. A to jsme udělali. Pak se všechno změnilo. Začali znesvěcovat naše náboženské symboly, nechystali žádné kaple, urazili obyvatele, zabíjeli a kradli hospodářská zvířata, vyhrožovali, kradli.
ti, kdo je podporují, jsou motivováni osobními motivy, protože v sázce jsou velké finanční částky. V současné době na 30 tisíc místních obyvatel připadá 30 tisíc hostů na okraji města. Ptal se mě někdo, jak se mám, jak se mi daří v práci, jaký život žije má rodina. Říkají nám, umyjte si ruce, dodržujte společenskou vzdálenost kvůli koronaviru a v táboře Moria v té době mají 14 tisíc lidí jednoho na druhém s jednou lahví vody v otřesných podmínkách. Oba bratři přirovnávají situaci ke zbraním připraveným ke střelbě. Pokud budou obyvatelé pod tlakem, aby vybudovali novou strukturu nebo prodloužili pobyt migrantů a uprchlíků na ostrově na dobu neurčitou. Lidé nedovolí nové Moria, říká Stratis Geomilas a zdůrazňuje, že tentokrát celý ostrov povstane tváří v tvář možnosti vytvoření nové uzavřené struktury. Bude to záležitost nejen Moria nebo obyvatel na úpatí hory Karáva. Nyní to bude s jediným cílem – sjednotit celý ostrov. Stratis shrnul těchto 5 let existence Moria v jedné větě. Řecko bylo obětováno migraci a Lesbos Řecku. To je bohužel situace v Řecku na některých místech a samozřejmě Řekům držíme palce, aby postupně došlo ke zlepšení. Samozřejmě to bude nesmírně těžké, ale já osobně věřím, že to už nebude příliš dlouho trvat a Evropská unie se rozpadne. Otázkou je, co se potom bude dít v jednotlivých státech, jak se vůbec celkově přerozdělí svět. O tom se bude jednat na Jaltě 2, až přijde její čas. Teď nejdůležitější otázkou, respektive nejdůležitějším okamžikem či bodem, který je před námi, jsou americké prezidentské volby. Na tom bude záležet strašlivě mnoho, mimo jiné i to, jestli ve Spojených státech dokáže Donald Trump a jeho tým tu situaci ustát, anebo jestli dojde k občanské válce. Je tam poměrně hodně signálů, které svědčí o tom, že není vyhráno a že na občanskou válku by doopravdy mohlo dojít. Na to se podíváme za chvíli, ale teď ještě k té migraci. 13. září, to jest v neděli, na iDNESu vyšel tento článek. Evropu čeká další a mnohem větší vlna migrace. Do pohybu se dá miliarda lidí. Evropa se musí připravit na masivní nárůst žádostí o azyl, protože řada ekologických hrozeb povede v příštích 30 letech k vysídlení více než 1 miliardy lidí. V nové studii to tvrdí Institut pro ekonomiku a mír IEP, podle kterého nedostatek vody a potravin způsobí masovou migraci z nejméně 31 zemí, jež se nedovedou s ekologickou krizí vyrovnat. To je cynismus, přátelé, Institut pro ekonomiku a mír. Přitom je to Institut pro vyvolání nepokojů a genocidu obyvatelstva. Pokračujeme v článku. Výsledné vysílení bude v mnohem větším měřítku než migrační krize na přelomu let 2015 a 2016. A to pokud se neudělá nic pro řešení ekologického rozkladu, uvedl zakladatel institutu Steve Killelea pro The Independent. Části subsaharské Afriky, Jižní Asie, Blízkého východu a Severní Afriky čelí v uvozovkách perfektní bouři ekologických problémů a nestability, tvrdí IEP, to je ten výbor pro mír, nebo jak si to říkají, počkejte, já se musím podívat, Institut pro ekonomiku a mír. A ten tedy tvrdí, že
části subsaharské Afriky, Jižní Asie, Blízkého východu a Severní Afriky čelí bouři ekologických problémů a nestability. A tento IEP analyzoval řadu faktorů jako růst populace, nedostatek potravin, sucho, povodně, rostoucí teplotu a hladinu moří či schopnost národů odolat klimatické krizi. 19 zemí s největším počtem ekologických hrozeb zároveň patří mezi 40 nejméně mírumilovných států na světě. Jde například o Afghánistán, Sýrii, Irák, Čad, Indii nebo Pákistán. Jak to velmi přesně pojmenovali ti bratři v předchozím článku, ti bratři z Řecka, tak nepřáteli lidí nejsou žádní obyvatelé žádného, byť i takzvaně málo míru milovného státu, ale našimi nepřáteli jsou naši vlastní politici a samozřejmě ti, pro které oni za peníze, moc a pochybnou slávu, oni slavní jsou, ale v tom negativním smyslu slova pracují. Takže to si můžou strčit za klobouk, tvrdit o někom, o nějakém státu, respektive o jeho obyvatelích, že nejsou míru milovní. Neříkám, že všude jsou míru milovní, ale musíme se ptát, proč nejsou míru milovní, kdo to z nich dělá a tak dále. To všechno znáte. To mě jen tak napadlo, jak je to všechno propojené. Ať čteme o čemkoliv, tak vždycky to má minimálně 10 návazností na další problémy, kterými se nás snaží světovládci uvláčet, některé v otroctví a některé rovnou k smrti. Pokračujeme. Některé z těchto zemí jsou už uvězněné v začarovaném kruhu, kde soupeření o omezené zdroje vede ke konfliktu a ten vede k dalšímu vyčerpání zdrojů, uvádí studie. Klíčovou hnací silou, která způsobí další nestabilitu, bude podle odborníků nedostatek pitné vody a potravin. Tak když je ten nedostatek někde v Čadu, tak proč neposlat mnoho milionů nebo desítek milionů lidí z Afriky do Evropy, aby byl nedostatek vody i tam? To je přece řešení jako fík. V případě, že nedojde k naléhavé globální spolupráci, se během příštích 30 let přístup k potravinám a vodě ještě zhorší, líčí Kilelea a podotýká, že pokud nenastane změna, vzroste počet nepokojů a konfliktů. Na to už se třesou všichni, aby se lidé mezi sebou vybíjeli a oni, aby mohli dále bohatnout. Podtitulek: Nejhůře je na tom Pákistán. Zemí s největším počtem obyvatel, kterým hrozí vysídlení, je podle IEP Pákistán, jenž čelí povodním a nedostatku pitné vody i dodávek potravin. Za ním následuje Etiopie a Írán. Největší hrozbě ve Střední Americe čelí Haiti. Studie varovala, že i relativně malé ekologické hrozby a přírodní katastrofy mohou vést k masovému přesídlení populace a ovlivnit tak regionální a globální bezpečnost. Bohatší a rozvinutější země v Evropě a Severní Americe čelí menším ekologickým hrozbám a budou lépe vybaveny pro přizpůsobení se změně klimatu, ale nebudou imunní vůči jejím dopadům. Podtitulek: Evropa se musí mít na pozoru. Evropa si toho musí všímat. Viděli jsme, co se stalo, když do Evropy v letech 2015 a 2016 přicestovali 2 miliony migrantů. Viděli jsme s tím související politickou nestabilitu a vzestup nových politických stran, říká Kilelea.
Pokud neuděláme něco pro řešení těchto ekologických problémů, dojde k migraci v mnohem větším měřítku, než jaké jsme viděli v posledních letech, uzavírá. Extrémní počasí v loňském roce vedlo k vysídlení 24 milionů lidí, přičemž dalších více než 9 milionů muselo uprchnout ze svých domovů kvůli konfliktům a dalším katastrofám. V současnosti čelí podle OSN vysídlení více než 1% lidstva. Asi 4 z 5 vysídlených hledají podle organizace útočiště v sousedních zemích. Pokud se nevzpamatuje Německo a západní Evropa, která teď má, ale zdá se, že si začíná uzavírat, takže spíš měla poměrně slušně otevřenou cestu k Rusku, tak se s největší pravděpodobností bude konat návrat ke scénáři islamizace Evropy, především té západní, jak víme, tak to je plán, který vznikl mnoho a mnoho let dopředu a ten koncept vychází z toho a počítá s tím, že jedním centrem koncentrace řízení na světě bude Čína, tam se to celkem daří přesouvat to řízení ze Spojených států amerických a z Velké Británie. No a druhým centrem koncentrace řízení měl být Írán, který prozatím absolutně nestačí na úkoly, které mu byly uloženy a při jejich řešení se s Íránem počítalo. Nicméně pokud se západní Evropa nevzpamatuje a bude s Ruskem jednat tak, jak poslední dobou jedná, tak se obávám, že poté, co dojde k uspořádání, pokud ovšem k němu dojde, to jsou samé otazníky, ta situace je živá, je to všechno neustále v běhu, ty procesy jsou dynamické, ale ve chvíli, kdy se globální elity alias globální prediktor vypořádá s americkými státními elitami, no tak tento scénář začne být znovu realizován a kdyby náhodou vyhrály americké státní elity, tak začne být znovu realizován taktéž. Na nehorázné jednání evropských představitelů a zejména tedy německých představitelů s Ruskem, co se týká případu Navalný, se ještě podíváme za chvíli, ale nejprve se pojďme zaměřit na Spojené státy americké a na to téma, které jsem nakousla chvíli předtím, a sice rozhoří se občanská válka v USA po volbách. Takovýto titulek má článek pana blogera, který se říká Oracle 911. Článek vyšel 11. září. Rozhoří se občanská válka v USA po volbách? Začnu tak trochu od Adama. Jde o to, že angloamerický močál s centrálou v Londýně chce odstranit Trumpa a zachovat si své dosavadní pozice a přitom se neštítí opravdu ničeho. Jenže zachování dosavadního statusu by v konečném důsledku znamenalo konec civilizace a možná i biosféry na této planetě. Proč říkám, nebo proč hovořím o možné občanské válce po amerických prezidentských volbách? Jsou v tom čtyři věci. Vyvádění Antify a BLM v těch amerických městech, která jsou kontrolovaná demokraty, konkrétně 48 z 50. A toto vyvádění Antify a BLM má za následek nárůst zločinnosti. Další bod. Nárůst počtu kupců zbraní, konkrétně počet těch, kteří zbraň kupují poprvé, narostl nebo vzrostl. Za třetí, chronický nedostatek nábojů do těchto zbraní. Za čtvrté, oficiální postoj demokratů je, že Biden nemá za žádných okolností uznat prohru, míněno v amerických
prezidentských volbách. DNC, to je Národní demokratický výbor a je to vrcholný orgán nebo vrcholné těleso demokratické strany ve Spojených státech. Pokračujeme v článku. Když to dáme dokupy, tak to znamená, že Bažina má v plánu zapálit USA tak či tak, neboť pokud Biden neuzná svou porážku, tak USA schoří na popel a pokud Biden vyhraje podvodem, tak USA schoří na popel také. Co s tím? No, je tu pro Bažinu jeden zásadní problém. Prvky toho digitálního koncentráku, který tak usilovně budují, se dají použít i proti Black Lives Matter. Totiž BLM používá gerilovou taktiku, která mohla fungovat asi tak před 30 až 40 lety, když na ulicích nebylo tolik kamer, když mobily neměly internetové připojení a když oni sami nedávali na internet. Asi nevím, co má na mysli, ale prostě nebylo to tak propojené a ti lidé nebyli tak snadno vysledovatelní. To v praxi z jedné strany znamená, že proti členům BLM kvůli umělé inteligenci a softwaru pro rozpoznávání tváře nebo tváří může být mnoho důkazů a když se zohlední i metadata ze záznamů a také data s ohledem na pozice mobilních telefonů, tak prakticky na minutu přesně vědí, kdo kde byl a komunikoval. A z druhé strany jsou ta data dostupná pro úřady a proto členy mohou federální agenti pěkně po jednom zatýkat mimo pozornost veřejnosti. Další věc je, že finanční toky se dají sledovat podobnými metodami, takže je jen otázka času, kdy odstaví močiarné kreatury, takže kreatury z Bažin, které toto organizují. Počítám, že to bude cirka měsíc před volbami. Tak uvidíme, jestli se v tomto pan Orákl trefil, ale myslím, že rozhodně se trefuje v té analýze, která se týká toho, že ve Spojených státech amerických opravdu občanská válka hrozí. A znovu připomenu, co o tom říkal již před mnoha a mnoha měsíci, možná dokonce i lety, Valery Pjakin, že buď se podaří tu situaci vyřešit Donaldu Trumpovi a jeho týmu a potom míra krvavosti bude malá, Spojené státy americké se přeformátují ze světového četníka a z jediného vládce planety, zkrátka dobře z toho Pax Americana a všeho, co s tím souviselo v normální stát, možná dokonce v regionální velmoc, anebo se to nepodaří a potom Spojené státy budou zcela uzavřeny před světem, bude probíhat velice krvavá občanská válka. Valery Pjakin v souvislosti s tím hovořil o filmu Šílený Max s tím, že nebezpečné objekty jako například atomové elektrárny budou střeženy vojskem. Tak doufejme a opravdu se modleme, doslova se modleme za Donalda Trumpa a jeho tým a za všechny obyčejné Američany, vlastně úplně za všechny Američany, protože si nepřejeme, aby Spojené státy americké něco podobného postihlo. A kdyby se to, nedej bože, stalo, tak samozřejmě to nebude mít vliv, nebo nemělo by to vliv jenom na USA, ale mělo by to vliv na celý svět. Takže držme palce, modleme se, ale hlavně dělejme všechno proto, aby ty procesy probíhaly co nejlepším způsobem. A ačkoliv se
to zdá nadnesené, tak ale opak je pravdou. Žádný člověk není dost malý na to, aby mohl přiložit ruku k dílu, aby tím, jak žije, tím, jak sám sebe vzdělává, jak s lidmi hovoří, jak nakládá s informacemi, jak jedná na místě, ve kterém právě on právě teď je, tak žádný člověk není dost malý na to, aby nemohl tímto způsobem každý na svém místě, ve své oblasti, ve své procesi, ve své profesi, svými silami přiložit ruku k dílu, aby k naplnění těch černých scénářů nedošlo. To je mimochodem jedna ze zásadních věcí, kterou nám ty takzvané elity tají. Naopak nás utvrzují soustavně v tom, že všichni jsme malí a nikdo nic nezmůže. Není to pravda, není to pravda. Na světě je 7 miliard lidí a každý z nás má svoji jednu 7 miliardinu síly, která není malá a kterou ten svět aktivně ovlivňuje. Ať už si to vážení přátelé, uvědomujeme nebo ne, připouštíme nebo ne, tak ovlivňujeme, protože nakonec to, co se na světě děje, je výslednicí všech činů a všech myšlenek a celkově morálky celého lidstva. Nám to může připadat jako nemožné, nebo si to nedokážeme třeba představit, ale je to tak. Takže nepropadejme v žádném případě panice, ale jednejme a ono to dopadne dobře. A teď po několika nepříliš povzbudivých zprávách a rozborech jedna zpráva dobrá. Trump prohlásil, že Obama není hoden Nobelovy ceny za mír. Tuto zprávu uveřejnil politikus.ru včera. A co to může znamenat? Za prvé diskreditace Obamy a můžeme doufat, že na něj také dojde, až přijde čas a bude pohnán k odpovědnosti. A za druhé odepisování Nobelovy ceny jako takové. Dokážeme si asi představit, čemu ta Nobelova cena sloužila a slouží. Podobným způsobem je odepisován vrcholový sport a také Hollywood a jeho satanistická agenda a obrovské tažení, i když to není vidět, probíhá i proti pedofilům. Přečteme si článek ze Středoevropana z 10. září. Mantinely se posouvají. Netflix má film pro pedofily. Kde to všechno začalo? Asi tam, kde jsme přestali vnímat vztah mezi dívkou a chlapcem, či mužem a ženou, za standard a normu. Od té chvíle se Overtonovo okno sexuality stále rozevírá. To, před čím pravice varuje už roky, se stává realitou. Netflix má film, který je čistokrevnou pedofílií. Francouzský film Cuties vypráví o partě 11-letých dívek, které se věnují twerkingu. Pro ty z nás, kteří netuší, oč jde, video ukázka s dospělými dívkami. Asi víte, vážení přátelé, co je to twerking, to je ten v úvozovkách tanec, kdy ženy velice lascivním a hrubým způsobem natřásají své zadní partie tak, až oči přecházejí a kudla v kapse se otevírá, protože je to opravdu sprosté, vulgární, až skoro perverzní. No a pokud to předvádějí ve filmu 11-leté dívky, tak ta perverze tam už je na místě 100%.
bez ohledu na to, že i u dospělých dívek jsou takové projevy známkou degenerace, kterou by si člověk ještě u jejich babiček, když jim bylo 20, jednoduše nedovedl představit. Film je o 11letých dívkách. 11letých dívkách, které jsou ve filmu představeny jako sexuální objekty. Nebudu zde psát recenzi filmu, který měl na Netflixu včera premiéru, ale budu tu psát o kulturní válce, které je tento film dalším dějstvím, protože tábory, kterým se film líbí a které ho naopak nenávidí, jsou tvořeny těmi stejnými lidmi, kteří proti sobě stojí i ve všech jiných tématech. Kdo cuties fandí? Liberální média. Kdo je proti? Pravicoví aktivisté. Ne, že by film vytvářel něco, co neexistuje. Naopak, je zrcadlem dnešní doby, ve které se mantinely toho, co považujeme za slušné, neustále posouvají. A děti jsou těmto posunutým mantinelům vystaveny nejvíce a jsou nejzranitelnější. Není to tak dlouho, co se mezi dětmi začal normalizovat transgender a děti jsou vystaveny tomu, že si mohou v uvozovkách změnit pohlaví. V reprácích jim zní český a slovenský rap a hip-hop se svými texty plnými vulgarit a primitivismu a nyní mají 11leté dívky místo toho, aby si s kluky posílali zamilované lístky, kroutit zadky a představovat sexuální pózy? Pro koho? Pro pedofilní mafii, jejíž existenci mainstream stále popírá a proti které vystupuje masivní lidové hnutí QAnon? Ptá se autor na konci. No a já k tomu dodám, že tento film podle mého názoru jim zlomí vaz. A teď se podíváme konečně do Ruska. Včera na Sputnik News vyšel článek s titulkem Lavrov. Západní partneři v situaci s Navalným překročili všechny rozumné hranice. Ministr zahraničí Ruské federace Sergej Lavrov prohlásil, že západní partneři v situaci s Alexejem Navalným překročili všechny rozumné hranice. Pokud jde o tuto situaci, zdá se mi, že naši západní partneři prostě překročili veškerou slušnost, rozumné hranice. Ve skutečnosti se od nás nyní požaduje, abychom se přiznali. Nás se ptají, nevěříte německým specialistům Bundeswehru? Jak to může být? Jejich závěry potvrzují Francouzi a Švédové. Ani jim nevěříte? Uvedl Lavrov v rozhovoru pro RTVI. Podle slov ministra, Rusko nemá právní důvody k zahájení trestního řízení v případě Navalného. Máme vlastní zákony, podle nichž nemůžeme věřit na slovo, abychom zahájili trestní řízení. Musí být dodrženy určité postupy, okolnosti případu. Jejich dodržování bylo předmětem kontroly před vyšetřováním, která začala bezprostředně po tomto incidentu, a která v současné době probíhá. Během níž byly zohledněny všechny okolnosti případu, poznamenal. Zatím nemáme právní důvody k zahájení trestního řízení. Právě kvůli tomu generální prokuratura požádala německou stranu o právní pomoc, uvedl Lavrov. Šéf ruské diplomacie rovněž prohlásil, že Rusko zatím nemůže udělat víc, než již bylo učiněno ke zjištění okolností incidentu s aktivistou Alexejem Navalným. Politik zdůraznil, že by Západ vymyslel jiný důvod pro sankce proti Ruské federaci, pokud by nebyl případ ruského opozičníka. Souhlasím s těmi z našich politologů, kteří jsou přesvědčeni, že kdyby neexistoval Alexej Navalny, tak by si vymysleli ještě něco jako záminku pro zavedení dalších sankcí, prohlásil Lavrov. Ruské ministerstvo zahraničí dnes uvedlo, že návštěva Sergeje Lavrova v Berlíně 15. září
byla zrušena kvůli změně pracovního plánu německého ministra zahraničí Heiko Maase. Lavrov a jeho německý protějšek Heiko Maas se měli zúčastnit závěrečného ceremoniálu křížového roku vědeckých a vzdělávacích partnerství. Jeho datum bylo dohodnuto před rokem a potvrzeno 11. srpna. 3. září však německá strana oznámila změny v pracovním plánu Maase a zrušení jeho účasti na ceremoniálu. Berlín naplánoval ve výsledku hodinu a půl dvoustranného setkání ministrů. Původní a hlavní účel cesty Sergeje Lavrova do německého hlavního města se tedy ukázal jako irelevantní a navrhovaný formát dvoustranných jednání byl značně omezen, vysvětlili v ruském diplomatickém rezortu. Tímto si myslím, jak už jsem naznačila dříve, si Německo opravdu zavírá dveře k možnosti intenzivní spolupráce s Ruskem a tím pádem i k možnosti vyřešit své problémy, kterých není málo. Na prvním místě migranti, na dalších místech ekonomická krize a zejména velmi brzy se jich může týkat krize energetická v souvislosti s různými těmi zelenými úděly. Ještě vám přečtu výtah z článku v New York Times. Navalný se zotavuje a hodlá se vrátit do Ruska, aby pokračoval ve své misi. Plně si uvědomuje, co se mu stalo, ale zároveň se nehodlá účastnit společného vyšetřování s Ruskem, řekl prý informovaný německý zdroj. V článku se též hovoří o tom, že Merklová asi neuvalí sankce na Nord Stream 2, protože ruský plyn potřebuje. Dále je zde zmíněno, že 3 laboratoře v Evropě, které nejsou vzájemně propojené nebo na sobě závislé, potvrdili otravu novičokem, jen tak mimochodem dnes na iDNESu nebo na Parlamentních listech, teď přesně nevím, vyšel článek, jehož titulek je koncipován nebo formulován v tom smyslu, že Navalný byl otráven extrasilným novičokem nebo silnou nějakou odrůdou či variantou novičoku. No tak vážení přátelé, a proto asi bude už brzy běhat po světě a poletí znovu do Ruska. To jsou opravdu takové paradoxy, že si člověk říká, jestli si myslí ti, kdo to píšou, že je většina lidí už totálně zdebilizovaná, nebo jestli zkoušejí, co všechno si mohou dovolit, vždyť si to odporuje. Odporuje to naprosto jakékoliv základní logice. Takže i na základě tohoto článku to vypadá, jako by Německo nemělo zájem spolupracovat s Ruskem na vyšetřování. No a když to spojíme ještě s jednáním pana Heiko Maase, tak se dá asi konstatovat, že Německo deklaruje, že nemá zájem jednat s Ruskem. Jediné, co potřebuje, je plyn, nebo tedy ne. Jen jediné, ale to, co v tuto chvíli je stěžejní otázkou, je plyn z Nord Stream 2. A aby toho nebylo málo, tak jak jste asi zaznamenali, na Ukrajině došlo k havárii na plynovodu, kterým do Evropy míří plyn. Tak kdo pak se nám o to asi postaral? Kladu otázku. Na Ukrajině v Kyjevské oblasti plynovod Urengoj, Pomary, Užhorod kvůli výbuchu ztratil hermetičnost. Právě tímto plynovodem do Evropy míří plyn. Informuje o tom tiskové oddělení urbání osady Chabany, která leží nedaleko místa havárie. V důsledku události došlo k silnému úniku plynu. Únik již byl zastaven. Zpět k tomu Německu a Rusku, tam to skutečně vypadá, že Německo se stále dusí pod tlakem bažin, ačkoliv
ten tlak logicky by měl být menší, protože bažiny mají opravdu hodně práce v samotných USA a po celém světě s tím, jak se snaží vyvolávat Majdany, aby se udrželi u moci. Ale zdá se, že zkrátka a dobře to Německo se prozatím vyvázat nedokáže, jeho podpindosí elity zřejmě ani nechtějí, ani nemají tu vůli. A pokud se toto nezmění, jednu chvíli to vypadalo už docela optimisticky, teď to vypadá zase zcela opačně. Pokud se to nezmění, tak budou Němce čekat opravdu velice, velice těžké časy. Asi jste zaznamenali zprávu o tom, že paní Merklová chce přijmout dalších asi 1500, to je ovšem pouze oficiální číslo, samozřejmě migrantů právě v souvislosti s ničivým požárem uprchlického tábora Moria. Jak jsem říkala již mnohokrát a ostatně všichni to dobře víte, současné události a události blízké budoucnosti budou rozhodující pro osud mnoha lidí, prakticky pro osud celé planety, ale mezi jednotlivými regiony a jednotlivými státy budou jistě rozdíly, takže teď se rozhoduje o tom, jakou cestou kdo půjde. V tuto chvíli se zdá, že Německo a Francie si zase už řeže již tak velice nalomenou větev, na které sedí, a že tedy Německo a Němce a Francii a Francouze a zřejmě i další obyvatele západní Evropy čekají opravdu velice těžké časy. Jednoduché to nebude samozřejmě pro nikoho ani pro nás, ale díky tomuto vývoji událostí na druhou stranu nám svítá určitá šance či naděje. Podíváme se na článek ze Sputniku ze včerejška. Opakování dějin. Polský předseda vlády na summitu EU představí Visegrádské čtyřce Marshallův plán pro Bělorusko. Šéf polské vlády na příštím summitu EU představí Marshallův plán pro Bělorusko, dohodnutý s Visegrádskou skupinou Maďarsko, Polsko, Slovensko, Česká republika. Uvedl to v pondělí vedoucí kanceláře předsedy polské vlády Michal Dvorčik po setkání předsedy vlády republiky Mateuse Morawieckého, které bylo věnováno událostem v Bělorusku s představiteli předních polských politických stran. Premiér Morawiecki prohlásil, že jménem Visegrádské skupiny na příštím summitu evropských vůdců představí tzv. Marshallův plán pro Bělorusko. Jedná se o návrh řady ekonomických a jiných akcí, které by byly navrhovány Bělorusku v případě opakování voleb a konání voleb podle všech pravidel, uvedl politik. Jedná se o nabídku pomoci Bělorusku, svého druhu jakýsi plán spojený s vytvořením stabilizačního fondu, využitím řady dalších finančních mechanismů, vysvětlil Dvorčik. Prezidentské volby se konaly v Bělorusku 9. srpna. A tak dále, to známe, ve dnech 24. až 25. září se bude konat mimořádný summit EU. Bude svolán za účelem projednávání ekonomických následků pandemie a způsobů, jak je překonat. Bude se také projednávat řada akutních mezinárodních otázek, včetně situace v Bělorusku a krize ve Středozemním moři mezi Kyprem a Řeckem. Na základě tady toho vidíme, že V4 se ujímá iniciativy, není to poprvé, takže je docela dobře možné a my v to doufáme, že po rozpadu Evropské unie, anebo ještě před jejím rozpadem, tyto státy z takzvané nové Evropy, respektive to uskupení Visegrádská čtyřka, bude nabývat na významu a nakonec se můžeme stát partnery
Ruska, my v rámci Vyšegrádské čtyřky. Rozhodně není ještě všechno ztraceno ani co se týká naší státnosti a těch útoků na náš národ, o kterých často hovoříme, protože opravdu se nacházíme v akutní fázi a stále je zde velká naděje spojená i s jednáním mezi Ruskou federací a Českou republikou o narovnání vztahů nebo zlepšení vztahů, nebo jak přesně se to jmenuje. Bohužel toto je neustále bojkotováno ze strany Ministerstva zahraničních věcí, vedeného v uvozovkách vedeného Tomášem Petříčkem. Už zase dal nedávno najevo, komu slouží, když prohlásil, že nejprve bude sformulována evropská pozice k případu ruského opozičního politika Navalného a teprve od ní se bude odvíjet další postup České republiky v bilaterálních vztazích s Ruskem. Takže pan Petříček škodí, kde může, ale přesto zase díky tomu, že Německo jedná tak, jak jedná a Francie také, ta zase mluví Rusku do toho, jak má jednat s Běloruskem, tak se nám otevírá příležitost v rámci V4 k tomu chopit se iniciativy, tak doufejme, že k tomu dojde. Samozřejmě ideální by bylo, kdyby rozum dostali pokud možno všechny státy, a to jak západní Evropy, tak střední Evropy, tak východní Evropy, a kdybychom začali jednat se všemi partnery skutečně jako partneři, to znamená na bázi rovnoprávnosti. Kdyby se toto podařilo, tak by to bylo samozřejmě ideální. Německo, pokud by se někdy dokázalo spojit s Ruskem, tak by asi svět postupně přišel o všechny své nejpalčivější problémy a starosti. Ale pokud to Německo udělat nehodlá, tak jsme tady ještě my. A přestože pohůnci amerických státních elit a globálních elit a všech těch samozvaných světovládců škodí, kde mohou, tak ale stále je tady šance se z toho dostat. A nejen se z toho dostat, ale stát se de facto vedoucí silou obrody celého světa ve všech oblastech. Souvisí to s likvidací liberalismu a davoelitarismu. Klacků pod nohy ale hážou slouhové světovládců všem míru milovným lidem opravdu hodně. Slovensko od pátku zařadí Česko kvůli koronaviru mezi rizikové země. Myslím, že to nepotřebuje komentář, snaží se mezi nás vrážet klíny, mají zřejmě velký strach před spoluprací mezi Českou republikou a Slovenskem a ten strach je samozřejmě oprávněný. Další prapodivná událost, která má zřejmě zastrašit naše politiky, myslím si, že především pana Babiše, který se poměrně intenzivně vzpírá Světové zdravotnické organizace, co se týká diktátu roušek a všeho ostatního, co souvisí s COVID-19. Video. Explodoval policejní sklad munice trosky, jsou stovky metrů daleko. Hasiči zasahují v Bílině na Teplicku u požáru s výbuchy uskladněné munice v policejním areálu. Nařízena byla evakuace osob do vzdálenosti 500 metrů. Na místě je už policie, pátrá po příčině. V prvním okamžiku po ohlášení události policisté nevpustili hasiče k ohnisku. Máme v současné době na místě 7 jednotek, to je 12 vozidel, řekl mluvčí krajských hasičů Milan Rudolf. Dál to číst nebudu, nejspíš jste to zaznamenali, vážení přátelé.
Připadá mi to tak, že už jim možná se zdálo trochu moc průhledné to, jak do sebe soustavně v České republice narážejí vlaky, tak sáhli k jinému nástroji nebo způsobu, jak si vynutit poslušnost naší vlády. Vůbec ta situace okolo COVID-19, kdy jsme se dostali do jakési, řekla bych, kladby, najednou jsme nejhorší, máme největší počet nakažených a jsme hrozbou pro kde koho, přičemž samozřejmě ta čísla mohou být zavádějící, ale hlavně u nás se zdaleka nejvíc testuje. Takže je to opravdu celé vykonstruované. V souvislosti s tím mě napadlo, jestli to není součást útoku na naši státnost a potažmo potom na náš národ, tak jak už jsme o tom hovořili, protože na základě toho lze samozřejmě tvrdit, že Česká republika nezvládá situaci a že si nedokáže pomoci bez cizí podpory. Jinými slovy, vláda nezvládá situaci v zemi, nezvládá komunální politiky, nezvládá senátory, nezvládá situaci okolo covidu, vlaky do sebe narážejí každou chvíli a tak dále a tak dále. A co z toho vychází a vyplývá, pokud se chce, pokud je to v něčím zájmu? No, samozřejmě musíme to v té České republice dát do pořádku. A než se nadějeme, můžeme tady mít protektorát jak vyšitý. Tak vidíte, vážení a milí přátelé, jak je ta doba zvláštní. Na jedné straně je tu velká příležitost vymanit se z mnoho tisíc let trvající nadvlády zla. Na straně druhé hrozí opravdové katastrofy, jako například občanská válka ve Spojených státech amerických. U nás na jedné straně se rýsuje možnost stát se vedoucí silou v rámci Visegrádské čtyřky v Evropské unii a zasloužit se o spolupráci s Ruskem a o obrodu světa. Na druhou stranu nám, České republice, a obávám se, že neméně i Slovensku, hrozí ztráta státnosti. A pokud se týká České republiky, tak v nedaleké budoucnosti i zánik národa, a to se může týkat bohužel i Slováků. Kdybychom se spojili se Slováky, tak by zničit naše národy bylo pochopitelně mnohem a mnohem těžší. Ještě jednou to shrnu. Na jedné straně velká příležitost, na druhé straně velká hrozba. A to se netýká jenom našich dvou bratrských a sesterských národů, ale to se týká prakticky celého světa. Na jedné straně hrůzné procesy, které jsou vlastně dovršením nového světového řádu se vším, co bylo plánováno, a na druhé straně to světlo, které se dere kupředu a které chce, aby na světě byla nastolena lidskost, rovnoprávnost, spravedlnost, mravnost, morálka, láska. Boj dobra se zlem, jak vyšitý. Držme palce tomu dobru. V pohádkách vždycky vyhrává a vyhraje i v reálném životě. O tom jsem skálo pevně přesvědčená. Děkuji vám za pozornost a přeji krásný večer.